Tak kde jsme? Jsme na poslední zastávce, tady končí svět, the last stop, jsme v Arizoně. Tady jsou mrtví, všude pohřbený, indiáni samozřejmě hlavně. Tady je po nich zbytek, to je wigwam. To je poslední wigwam ve Spojených státech. A vlastně na vyvraždění posledních indiánů tady se podíleli všechny tyhle národy, tady vidíte na ty vlajky. Každý si střelil jednoho indiána. A může dodnes. Je tady i izraelská vlajka, všichni tady stříleli. Němci, Poláci. A když tam nějakýho indiána tady potkáte, tak máte plný právo ho normálně sejmout. No. Třeba Marek přemýšlel o tom, že by si půjčil tady samopal. Půjčil za $55 si můžete zastřelit 10 indiánů. Ale střílejí to takový týpci, jako jsou tamhle namalovaný na té zdi. No, to máš pravdu, musím trochu přiblížit. Helej se. Pojď za mnou. To je naše auto. Starý dobrý Mustang. No starý. Je půjčený od nějakých Turků a je docela novej. Tamhle půjčil ty samopaly na to střílení. Jo, tady je velká reklama, že si můžeš zastřílet. To je prostý, viď? Indián na tebe tomahawkem a ty po něm samopalem. Koukni, jak se smutně dívá. To je ten poslední. To je on. Jinak měli jsme burger, ale já ho nedojet. Já jo, byl vynikající. Marek ho měl za 3 minuty v sobě, tyva, já po 4 hodině jsem ještě to volizoval. Jinak kouření vevnitř ne, jenom venku. Sedící vík. A to je... To je všechno. Co jsi chtěl říct? Už tam nic nemáš jinýho? Točíme? Tango a cash. Thelma a Louisa po 20 let. Michael a Jackson. Bucket Mag. Si to vypnout, tam to bylo trapný, když jsem to bude vysáhnout. Máš pestrka? Musím štítit. Thank you. Není lakomej,